přišla ze školy a my toho na zítra máme hrozně moc. Jo, no, zkouší. No já to nestíhám. Tak se domluvíme někdy jindy. Jo, dobře. Ahoj. Takže chemie, němčina a fyzika a jdem se učit. Takže máme 24% roztok, dusičnanu manganatého, ve kterém 52 gramů rozpuštěné látky. Jaká je hmotnost roztoku? Jasně. Dobře, tak to se naučím potom. Tak, němčina, pohoda, jednoduchý. Takže, arbeiten, aufsein, aufhorn, aufwachen, na das Ausland. Tak. Takže, jak se řekne, zbudit se, Ausland, ne, to bylo. Aufwachen. Dobře. Fyzika, jo, to bylo jednoduché, to jsme dneska probírali ve škole, takže to je pohoda. Co působí? Také nenávidíte učení nebo nevíte jak na něj? V tom případě toto video je přesně pro vás. Jako první se odtrhněte od všech sociálních sítích, protože s mobilem v ruce se opravdu nic nenaučíte. Zvýrazňovače. Asi nemusím nic dodávat, jeden z mých největších pomocníků. No a když už jsme u toho zvýrazňování, tak si zvýrazňujte jen podstatné věci. Já, když už mám podstatné věci zvýrazněné, tak si vezmu nějakou barevnou fixu a všechno si to vypíšu, protože si to pak lépe zapamatuji. No a také je dobré si zvýrazňovačem označovat jednotlivé části, například žlutým druhy energií, modrým jejich značky a vztahy zase jinou barvou. Dále si vypisuju otázky, na co by se po případě učitel mohl zeptat. No a klasika, Pexesové kartičky, ano. Nezapomeňte se v průběhu občerstvit, nejen, že vám to dodá energii, ale budete pak lépe myslet. A taková mňamka v průběhu učení to vám opravdu udělá radost. Dále diktafon. Zkuste si nahrát látku a pak si ji pouštět. Mně tento trik vůbec nepomáhá, ale někomu ano. No a tady papírky. A já to dělám tak, že si na každý papírek napíšu jednotlivý úkol a pak si to takhle přilepím na poličku a vím, co přesně ten den musím udělat. Kdo má magnetickou tabuli nebo alespoň tu malou, tak je dobré si to tam takhle vypsat, protrénovat a já ji používám zejména na matiku. Máš pravítka? Ne. Ale dneska jsem ti vypoužívala to, jo, lepidlo. Jo. Prosím, ať mám pravítka. Já tu nemám pravítko. Jo, ty fakt nemáš pravítko? Nemám pravítko. A já mám úkol. Já jsem si pravítko nechal ve škole. Tak já ti ho podám teď. Ty to máš? Mně se nechce. Jak velký?